Dneska dopoledne je 6 minut po deváté hodině. Mého hosta moc představovat nemusím, protože věřím tomu, že minimálně na některé z jeho rozhleden jste byli a možná jste byli nakupovat v obchodním domě máj a ani netušíte, že ho ve své době projektoval architekt Martin Rajniš. Tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. Já jsem, pane architekte, pro vás ideální investor. Já mám šílený nápad a nemám na něj peníze, líbí se vám to? <laughs> to je docela slibný začátek. Já bych potřebovala... Já vás naučím no. ty peníze vydělat nejdřív. Super. to? No jistě, no samozřejmě. Teď, teď, já myslím, že teď posluchači od našeho vysílání neodejdou, ale nejprve to zadání. Já bych potřeboval, abyste postavil stroj času, nebo abyste ho aspoň naprojektoval a někam ho postavil do krajiny a říkám si, jak by vypadal, z čeho by byl a kde by stál? Dokážete si představit, že můžete ten stroj času mít věčný, mít ho zadarmo a ten stroj času dokáže vzniknout ve vašem mozku. Dokážu. O, pojďte, stačí pár dnů spolu. <laughs> Jasně. <laughs> a a Budeme oba dva. Já si vylepším ten svůj mm -hmm. a vy budete mít taky svůj a budeme s nima závodit. Protože stroj času je otázka vědomí především. Vezměte si v tom Galiverovi... Bavíme se o vzducholodě na doxu. Ano, ten, ten, ten dřevěný no? Jako to dělala za první světové války Kriegsmarine jako námořnictvo, je geniální nápad války. Ne, ne války z Maliv, ale Luboše. Války, ne Luboše. Jména v 80 letech, který mám, jsou, jsou můj největší hrob. To jedno, vrátíme prostě se zpátky ke stroji času. přišel na to a já jsem viděl, že ten nápad je úžasný. A pak jsme to s klukama a s holkama dali dohromady. A když tam vejdete, tak ten tvar, který je skutečně jako vnitřek velryby s váma udělá úžasné věci. Není to materiál, je to tvar, je to ideál. A architektura je o ideích a o magii. A o tom je naše kniha, kterou teďka křtíme za několik dnů. K tomu se určitě ještě dostaneme. Vy, když jste křtil svoji knihu 25 tisíc dnů vzpomínek, tak jste přímo na tom křtu řekl, nečekal jsem, že to po sedmdesátce vezme takový grády. Já bych moc chtěla, aby můj život po sedmdesátce nabral grády. Jak se to dělá? Co se stane? Záleží to strašně na lidech. Když se uklopíte lidma, kteří jsou bezvadní, dej jim to. Spousta věcí jim jde líp než vám. A máte se navzájem rádi. A vytváříte vzláštní magii společné práce tak najednou se dostanete do stavu, v kterým byl třeba Leonardo da Vinci, než jsem se probu s ním srovnával. Ale to, na čem bydlíme, na čem pracujeme dohromady, se jmenuje Huť. Huť je vlastně místo, kde se pracuje, učí, vydělává, raduje se. A všecko tohle mě trvalo 40 let, než se na to přišel, jak to dělat. Magický číslo je sedm. Mm -hmm. Nesmí být vás méně než a víc než sedm. Sedm je akorát, že můžete mít ke každému člověku vztah které je, je to, co je na nás, lidech, to nejpěknější. Koukněte, my jsme vyrůstali jako tlupy lidoopu. Takhle jsme spolu žili, tak řekněme, tři miliony let. Pronuli jsme se s přírodou. Biofilie, láska k přírodě, je nám úplně vlastní. Proč? Protože ty, co tu přírodu neměli rádi a byli smutní, tak vymřeli. A my, co jsme ji milovali, tak jsme přežili. A takhle si uděláte vlastně úžasný prostor který je vám dobře. Já spím v práci. Fakt? Mám sklapěcí postel a už 30 let spím v práci. A chtěl jsem se odstěhovat. Dokonce jsem na vrch svý doupě u kamaráda. Mě se po té práci tak teď že jsem nemohl usnout. <laughs> a musel jsem se vrátit do práce. Vypadám jak úplný idiot, jako blbec. Ale tohle, když tu práci máte jako nejlepší kusy svýho života a teďka zblížící se osmdesátkou, je to skutečně paráda. Všecko možný mě bolí. Kašlu na to. Spousta věcí se nepodaří. Kašlu na to, protože jsem rád na světě. Začal jsem se dokonce, myslím, sám sebe mít rád. To mě jedna krásná dáma pořád říkala: Martiné, nebuď takovej zapšklej, musí se mít rád. No, a to se nedá, tomu se nedá poručit, že jo, že jako takhle. A už to přišlo. <laughs> 80, to je super. <laughs> Tulák nomád, námořník, architekt Martin Reniš je dneska hostem radiožurnálu. Možná znáte jeho stavby, ale možná nevíte, že se plavil v Karibiku stejnou cestou jako Krištof Kolumbus, několikrát vandroval před, přes Saharu, žil s domorodci v Mali a prý, prý, vám uprostřed pusté bolivijské pláně jeden travnatý drn našeptal, jak máte stavět domy. To by mě teda zajímalo, co vám říká tomu travnatému, kulatému, nádhernému drnu říkají indiáni pachabrava. A člověk, když dojde na altipláno, což je taková obrovsky pozvednutá planina, Mezi dvěma větvemi Cordillera, tak se mu trošku točí hlava, ale tak za tři neděle si zvykne. A bude tam hrozně vysoko, pět tisíc metrů nad mořem. A vidíte daleko 120 kilometrů, a kolem vás jsou miliony těhle koleček. A každý to kolečko má přesně to, co by svobodná moderní architektura měla mít. Co to je? Je částečně chaotický. Každý ten kus trávy roste jinam. Ale je to kolečko, takže je uspořádaný. Je velmi odolný, tím, že se zakulatilo a roste pomalu, tak je dokonale položený do terénu a je nesmírně vstřícný, uklidňující, na všechny strany se jakoby usmívá. Moderní architektura, která konečně snad se vudlepila ze svých strašných, Strašného pádu, zvláště pak evropského pádu, který způsobila Velká válka, první a druhá dohromady, udělala to, že architektura se začala dělat, jako se dělá řízení bitvy nebo uh, organizace moderního průmyslu, na co nejjedovatější zabíjecí plyn. A představte si, že smícháte dohromady prasečák v letech s dachau, s koncentrákem, všecko mluvím o půdorice, a s červeným vrchem zamícháte to a prohlásíte, že tohle je moderna. Víte, co je nejhorší, že si některý lidé na to zvykli? Pro mě, pro mě tahle ten příklad, který jste uvedli, je teda jako příliš velká síla, protože já fantazii bohužel mám. Ale já bych se chtěla vrátit možná k té trávě na tom Altiplánu, <laughs> protože vy hodně cestujete a říkám si, architekt je člověk, který je zvyklý dívat se na linie, na struktury a, a vnímat je. Jako použitelné. Malujete, malujete si to, to, to co všechno ne, vidíte, nebo fotíte ne, si to, nebo si to pamatujete? Ne, ne. Já jsem studoval na vysokých, na třech, skoro 20 let. Pak mi 20 let trvalo, ne, než jsem se s tím, co mě naučili, nějakým způsobem dokázal vyrovnat. A žít, pak jsem odjel na cesty. A právě na těchto cestách s Alešem Voverkou jsem si najednou uvědomil, že svět a dělání architektury je v podstatě čira magie. Dokud věci nejsou jednoduchý, krásný, magický a lidem příjemný. Tak to stojí za prd. Vysvětlete mi slovo magie. Ö, začínali jsme před 20 minutami, od té doby už jste ho použil, tak minimálně sedmkrát. Je to klíčové slovo, jak patří magie k architektuře? Magie, magie je v podstatě spojení věcí nespojitelných spojení racionality s iracionalitou, spojení matematiky s láskou, spojení eh, hlubokého citu s tichým zkoumáním jednotlivostí. Jsou to věci, které jsou všude kolem nás. Ale teprve, když se nám podaří je vnímat dohromady, a přistoupit ke světu, v kterém žijeme, s vodevřenýma očima a zároveň si vážit jednoduchosti, ale ne ty vnější jednoduchosti, ale ty vnitřní jednoduchosti. Krishnamurti říká, že teprve až člověk se sám sebe očistí, odhodí všechny zbytečné věci, peníze, šaty, všecko možný vnější a sám sebe začne vnímat jako krásnou, jednoduchou entitu, tak je na dobrý cestě k tomu pochopit svět. Už jste tam? nejsem. Já jsem na cestě. Já jsem nevěřící zenový buddhista. Já nejsem rozhodně křesťan. Jedna dáma z Azie přijela k nám a hodně se oblíbila chodit do starého barokního kostela. A já jsem jí říkal, prosím tě, to mě nevadí ten kostel? A ona říkala, ne, je tam tak krásně, jen je mi hrozně trošku líto toho člověka, co to vysí v rohu, ale tam se nekoukám. <laughs> architekt Martin Rajniš je dneska hostem radiožurnálu. Jaký má architekt vztah k nekonečnu? Já vím, že vy jste zvyklí na horizont oceánu jako námořník, taky znáte poušť, hvězdy určitě, tak jaký máte vztah k nekonečnu? Nekonečno? No. Já jsem kdysi trochu učil matematiku. A nejvíc mě bavily základy infinitesimálního počtu, to jsem úplně mimo. I, I, infinitesimální počet je nekonečný počet. Jo. A, a limity. A naučil jsem se nádherné věci. Nekonečno lze rozdělit na nekonečný počet nekonečen. Nekonečno je nevyčerpatelný. Nekonečno má v sobě nekonečný stav nekonečen. V se do nekonečna je jedna ze základních rozkoší, kterou může mozek prožít. Představte si, že existují takový nádherný nástroje v matematice, jmenuje se to projektivní geometrie. Jsou to třeba dvě rovnoběžky, a jak dobře víme, rovnoběžky se protínají v nekonečnu. nekonečnu ano. Ale vy si to uděláte tak, že je takhle zahnete a protnou se vám na vašem malém kousku papíru. A teď si s tím hrajete. Máte to nekonečno. A jsou některé věci, které zaplať pambu, na ně neexistuje odpověď. A často je to buď s nekonečnama, anebo pozor, odmocněna z minus jedných. <laughs> Já jsem fakt <laughs> Ne, ne Záporní čísla s, s minusem se nedají odmocňovat. Takže vlastně by se dalo říct, že odmocněna z minus jedných je pro někoho úplný nesmysl. Hmm. Ale ona je to iracionální konstanta. A ty nádherné rovnice, třeba u superstrunové teorie, jsou plný těchto těch hodností z minus jedný. A řeckých písmen, který moc neumím. Moje máma uměla řecký písmena, mně to moc nejde. Jo. A je nádherný, nádherný, tu si vypreparovat takovou tu esenci jednoduchosti, ty nádherné jednoduchosti myšlení a je to matematika. A když jsem učil v začátkem 60. let, to jste nebyla na světě, no. e, Ester Somrnicovou, nádhernou, dlouhý černý vlasy, velký černý oči, ňadra, že by se z nich člověk zvládnil. A pan Somrnic stál za závěsem a sledoval, jestli neděláme něco ne, nepatřičního. A ze, mezi trojkou a čtyřkou jsem mi dovlek až mezi jedničkou a dvojku. Pan Somrnic byl na spokojený a já, já, se částečně zamiloval do matematiky. <laughs> Dobře, to znamená, vy se umíte vpít do, do nekonečna prostřednictvím matematiky. A jaký je rozdíl mezi tím, když vlastně se dokážete tohle a pak se třeba díváte jenom na horizont, toho, kde jste, když cestujete? Co je za na horizontu úžasný? Ne to, že je tak vlastně nejvzdálenější věc, kterou v daném okamžiku člověk vidí. Ale že dokáže přemýšlet, co je za tím horizontem. To jako je cestování. Jede člověk po poušti a jsou kusy sahary, které jsou skoro nekonečných, plný malých kaminků a tak je to třeba na, na ploše stovek a stovek kilometrů. Arabové říkají, že Bůh žije na poušti a mají pravdu. Je to tak, takovýhle věci jako oceán, ledovce v Goronsku, Sahara nebo poušť na Myb, vám přináší svět, který je skoro nejsilnější. A můžete se do týdle nádhery vlastně vpít, stát se úplně imanentní vlastně součástí ty přírody, to, ty scenérie. Začne vám v zvláštním způsobem bzučet v hlavě. A to se jmenuje život. A ten život... Vám poskytuje některé neuvěřitelné věci. Stejně tak jako ženský. <laughs> Architekt pan Martin Rajniš je dneska se mnou ve studiu. Mám na stole bychly, tlustší než Kodex Gigas, huď architektury. Tady je přehlídka vašich děl a jsou tady i nerealizované věci. A to mě hrozně zajímá, protože jsem se někde dočetla, že už kreslíte jenom to, co se líbí vám. Takže to funguje tak, že to není jako klient, objednávka, architekt, dílo, ale architekt, dílo, a pak si to někdo koupí? Ty osudy jsou velmi různorodí. Ale jedna věc je společná. My neděláme vošklivý baráky. To říkají všichni architekti. Ne, to není pravda. Většinou dělají vošklivý baráky. Ale ne neřeknu vám e to. Uh, já je donutím, aby se mě přiznali, že to nebylo dobrý. <laughs> uh, já jsem se zařek před 20 rokama, že nebudem dělat vošklivý baráky. Takže na krásné místo, bez vás zadání, s příjemnýma lidma. Jo. Většinou. Jsem tam někdy na golfu, nebejvají moc příjemný, ale takhle se dají dělat baráky, který, myslím, potěšejí lidi. A to je ten dialog, který vede architektura a lidstvo. Protože co je největší přítel člověka? Samozřejmě pes. pes. <laughs> já, já mám už, už sedmou boxeřici, ale ve skutečnosti je to architektura. Koukněte se. Když vylezete s mámy a odevřete oči, tak co vidíte? To většinou nic, že? No a když začnete něco vidět, tak je to máma a architektura porodnice. A když už se nad váma smráka a odcházíte do věčnej chlovišť, co vidíte? Tak já sedím v horách, já, já sedím v horách vidím horizont, <laughs> hory, skály. Vidíte sestřičku, většinou se umírá e, v Evropě v nemocnici, bohužel. Chyba, ale tak už to tady chodívá. Vidíte sestřičku a zase strop tý nemocnice. Architektura je věc od kolíbky do hrobu, která vám má pomoct a má dělat radost ze života. Ne takovou, jako to dělají na tři minuty písničky, takovou, která je tichá, nenápadná, ale o to mocnější. Stejně tak, jako když kape voda na jedno místo, tak rozhlodá kámen. Architektura je ta nejmocnější věc na světě pro nás lidi. Protože kde si uprostřed mozku máme malou komůrku, vystlaná milionama nervových buněk. A to je místo, kde vnímáme sami sebe. Existenci. Ne, náhodou je to jeskenka. A architektura je de facto z věcí, které jsou normální kameny kusy dřeva. A pokud jsou organický, tak je to lepší než ty drsňárny, jako beton. Má, teď nebo... jsem se chtěla zeptat, co máte proti betonovým konstrukcím. Víte, co je Faradajová klec? Vím. Tak se nedám chytit, jako jsme tady, ale můj mozek je vytrénovaný, takže vzdoruju. Ale tohle dělali mý kamarádi, tohle je dobrý barak. Ale jsou tu samý Faradayovy klece. Já chci svobodu a ne Faradajovou klec. A zároveň lidi, když vidějí beton jen tak, my vědci tomu říkáme zřít beton, tak říká, ale na to přijde ještě vomitka, že? <laughs> Já, já, říkám, no já bych ji tam dal, ale autoři asi mají radši, když je to takhle takzvaně brutální. Vy byste už asi dneska máj nestavil, co? Prosím? Že už byste dneska asi máj nestavil, že? Uh, máj jsem dělal se svojima životníma kamarádama a necítím se na to, abych ho komentoval. To je... <laughs> mě, mě, mě bylo 27 v té době a byl jsem ten, ten poslední panáček v tomhle v téhle partě Parti. Johnny Eisler, Míra Masak a já někde, někde na okraji prosím vás bylo by neuvěřitelný, kdyby člověk za 60 let práce, kde změnil názory na to, co dělá. A je pravda, že jsem je změnil. E, jedna úžasně krásná žena, která milovala přírodu se mnou, vydržela pět let. A to je dlouho? No se mnou jo. <laughs> e, e, prvně to bylo krátky, a e, slza v oku se mi objeví, když si vzpomenu, že každá vteřina mohla být delší. <tějí> A, ale naučil jsem, podobně asi jako vy, milovat přírodu, milovat věci, milovat otevřený moře, zvrasněný ledovec, kde, když jdete ve stopách roztálého ledovce, tak jakoby tam trolové hrajou kamenný biliár. Jsou tam rozestavěný kameny, který vypadají, jako když před pěti minutami má uprostřed hry na chvilku zmizeli a nechali vás projít. Je to, je to nádhera. A všechny upozorňuju. Střed Sahary, kam už se teďka může, už se ty šílený muslimové tam přestali vraždit navzájem. Co to je neuvěřitelná krása? Tam vidíte, když Bůh znova dělá svět, jako ho udělal už jednou při velkém třesku, takže to je fakt palba. <laughs> No, já myslím, že fakt palba byl celý náš rozhovor a mrzí mi, že musíme končit. Fakt palba je tahle ta knížka, která se křtí v pondělí v DOXu. A doufám, že si v rámci té palby třeba dáme ještě nějakou další hodinku navíc, pane architekte. Musím vám říct, že s váma je rozkoš si povírat, protože, jak říkal Maugli. Jsme, jsme jedné, jedné krve, krve ty, ty a já. A kniha džunglí byl můj, má spása mládí. A s váma mám pocit, jako. <laughs> možná se vám to nebude líbit, jako jsme dvěden balů. <laughs> Martin Rajnič, byl hostem žurnálu. Děkuji za návštěvu, ať se vám daří. Já taky. Moc děkuju. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den. Ať se dneska daří i vám.